Čusej, já jsem další videjka, dneska tady další videjko z Lucky Block, dneska jsem jenom Porty a Citron, co se tady o mě otírají se zadkama. A já jenom, počkej. Čau. Takže nezdar lidi, já jsem tu ten nejnormálnější. No, nevím, ale dobře. Nebudeme to tady řešit, tady prostě tyhle divný věci. Ano, kravinky. Dneska tady máme zajímavý Lucky Blocky, protože jsme si dneska stáhli text Monster Lucky Blocky, ale vůbec nevíme, jak je normálně pojmenovat, protože těch věcí, co z toho padá, je vážně hodně, jak už nějaký armory, různý zbraně, možná i nějaký možná monstra, uvidíme ještě, jak to dopadne, jsme hodně zajímavý to bude. Ale a počkej, to není slalom? Ne. Ježišmarja. Já jsem chtěl jenom říct, že to je takový to, no. Taky. Jo, ano, přesně tak, ještě to dočíme k Citronovi, tak se určitě zapomeňte kouknout dole odkazu, máte teda, v popisku máte odkaz na oba dva kluky, jinak hoši, pojďte tady na dole začátek. Dole odkazu máte popis. Ano, dole odkazu máte popis, přesně tak. A jenom se na to vrnou, pokud se vám bude líbit, se můžu hodit like, když tady bude například klasický 1000 lajků, tak by to bylo vážně super a jdem se do toho vrhnout. Tak jo, jdeme to hoši. Nice. Tak, mám obsidian. Já jsem dostal jakože první písek. Oh, dostávám bloky. Já mám nějakou stavku, nevím, či počkej, co to mám? Hele, to tebe, jo? Koukejte, co mám, to úplně sedí k tomu úvodu. Ježišmarja! Okej. Okay. Mám máme gumový kladivo. Keep inventory máme, že? Ano, keep inventory máme, okay, ale vyhrávám. Proč se teďku tak nějak. Ne! Jo, mám peaceful, já si říkám, proč mám to nic jako tady nespadne. Hoši, já jsem dostal 5. Haha. Já jsem dostal 4. A já nevím, k čemu jako je ta 5, jestli jako, že jsem dostal 5 nějakého předmětu. Citron dostal tak 20, ale zombíku. What? Kavo, dobrý, já to zvládám, už mám i match. Fabulous! Ultra Boba mám tady nějakého podělaného. Fabulous! Hej, Bobe, vypadni! Nikdo tě nechce tady. Za Boba má dlouhý meč, jak jak co? Ne, nic, co ti je? Oh, super, teďko, Wow! Lol, zabijím na ránu. Mini trailers, okej. Okay. Taky zabijím. Brnění. Na ránu? Na ránu, no. Je na ránu. 40 damage. Všichni jsme na ránu. Já mám, aha, já mám malo. Oh. Až jsem z toho dostal kou. Asi, oh, jak se to laglo teďko? No to jste sponuli nějaký hlavy. Budu no. Co to je? Snapper. Já mám nějaký lost a co to je? Otoď se porty a koukni si, pink. Co mám na hlavě. Si hulák. Je, koukej, slípka! Super. Co to je za věci? Koukej, co, koukej. Co máš? Vidím jí. Koukej! Koukej tu sli... Ne! Co?! Mani slaky, mani snot, no to tam nechám. To tam ne! Nechám. Pro jistotu. Pro jistotu, jo. Já nevím jako k čemu je tady tato věcička, protože mi přijde, že opět k ničemu. Tady tato zbraň. Já tě zkusím porty tímhle praštit, jenom co ne, to dělá. Ne, ale to tě nezabije, to dává nech mě, dňambu. Já mám ale ne, nech mě! Já mám psíky. Tak se na to podívej sám a zkusit, to vypadá ne. To zajímavé. Au! Já mám jsi jedno srdíčko. Tak se mrkni aspoň. Máš jen jedno srdíčko, můžu tě zabít, prosím tě, jednou věci tady. Ale nešikanuj tam, je prosím. Oh, bože, to je skvělá věc. Co máš? Jsi našel. Prostě. Oh, diamanty. Koukej, co ti. Co tu máš, co máš? Počkej, já to chci vidět, co máš. Tady jsem za tebou. Jo, počkej, ty jsi za mnou, já musím. Aha. Jako. Jo. Pěkný, a lidi propleskáme, jestli chceš. Ne, nemusíš, pojď. Co to je? To jsou, ej, to jsou lucky potiony a docela hodně jich je. Low stuff. Já! Fresh apple, ok. Trash apple. Uh-oh. Jo, pěkně to tam, pěkně se tam zničilo. Já plavu nahoru, v pohodě. O, nějaký sword zase. Steel sword, čest a půl. Jo, nice. To nevyplavem nahoru, ne. No, to, čekuj! To, já mám dojem, že tady to vyplavat nejde, no, takže si budeme muset dát asi to, gamut na to. Já jsem si dal pink apple a vyplavu to. Ježišmarja! On to porodil něco! Já mám human finger cheese. Co to je tady to? To je cihla? Jo, no, taky mám tvárnice? Cihly, no, cinder bloky. No, co to je? To je tvárnice, hej. Hele, okay. Chytej ten sír, Vendali, chytej ho! Jo. Díky. Já plavu jak nahoru. Vyplaval jsi to nahoru? Já plavu a zachukám se mnou. Citrone, kde jsi jo, to vyplaval? Jo, já jsem to vyplaval, jde to. Jo? No tak jako já jsem to vyplaval díky pink apple. Aha.
No, já to asi nevyplavu, protože já už koukám, že mám úplně minimum hápek. Do háje! Do hajzlu! Ale tam ne, to bys musel splachovat. Takže prostě Gamemode. Počkej, my jsme normálně vyplavali, ty čítře. Já to nevyplaval. A víš, co je to chyba? Portyho. Jo. No? Co to je? I have the area, co to je? Jinak, to je, prosím tě, nechci být zprostý, ale je to taková ta věc na S. Nevím. Já jsem si myslel, že to řekneš, nevadí. A já jako myslím, že napadlo tolik věcí na S. Ale dejte si tady spam point, jo, by the way. Ať nemusíte cestovat takovou dlouhou cestu. OK, tak já si to tady dám. To si dám, to je nice. Úžasný. Máš tam úžasný. Nějaký lol bloky od nás. Lol bloky? Já mám candy boty. A candy chest plate. Bože, to vypadá tak teplé, je to super. Hej, k čemu je ten lol blok? K ničemu? Tady jsou nějaký ty čísla zase, mám matika, ne? Já dostal nulu. Proč mi to zatím připadá, že to jsou matematický lucky bloky? To asi ne. No tak ne. Samý čísla tady nacházím. Známkovací lucky bloky. Giant. Známkovací. To je Bob. Prostě víš co, máš novej rok, no tak prostě matika, ne? Super! Novoroční lucky bloky. No. Co to je? Aha. Jaj. Tak schválně se v tom... Diamant. Ale to znamená jako, že takovýhle nechci. Ty mi vůbec nepomáháš ho zdržovat, Porty. Koho? No tadyhle Vendaliho. Proč bych ho zdržoval? Že za náma, tak aby tam zůstal. Proč? To je i race přece. A tak... Malej jenom. No, malej. Hej, vy jste mi to tady zaterasili. No to jsem byl já. Já to věřil. Ano. Já, co? On to věřil. Papa. Termičky. Nikdo jste mi tady nechali bodky, takže by si... To jsem byl já, no. Si pak můžem s tím dát pokrat třeba. Na číslama. To by se mohli, no. No, to by šlo. A já jsem u cíle už skoro. A je. To fakt? No. Mhm. Já jsem se nedal další spawn point. Máte ho už někde? Jo. No, já ho mám tady jen na začátku, no. Ne. Tak to mě to bude trvat. Ještě. Ne. Jaj. Ty vole, tak jsem kompletní. Co seš kompletní? Retard. Jo. Já chtěl říct, že debil, ale v pohodě. Taky. To je vedlejší. Tak ahoj. Jau. Ahoj. Když ne já, tak ani ty. Ne! Ježiš, to nesnáším přes ty kopweby. OK, spam point, jo? Jo, to bychom mohli, že? Jaj, za náma něco bouchá. Kolik tě těch bloků, boha, ještě? Co se tady děje, boha? OK, no takže asi, hele, my tu máme na hard. Nedivím. No, ty slepice! Co to je? Wow. Dobrý, vidíte to někdo z dálky? A kurňa. My ještě nahoře nejsme. Lol, já už jsem u cíle. To je super. Cože? Jsi to nějak projel rychle, ne? No však já to zvládám. A nezbírám už teďka. Tak, hotovo. Oh, on je finish, on to vyhrál, hajzlat. Nice, poprvé v životě. Poprvé v Je pravda, že minule jsem to vyhrál já, no. Bože jo, můj. Jo, zase Giant už třetí. Hrůzných příšer tady je. To je hruzá děs, ty krásou. Nevadí mi. Jenom takový ty s futurami, s nusou, ty jsou problém. OK, mám to napísovečko na easy, už to máme. Snusnu. No, snusnu. Tak, tohoto. Super, to patře patro dolů, kouzelný. Teď to zase někdo zničil, boha. No to jsem možná byl já. Tak, tohoto si vezmu. Samozřejmě, tak Dark Legend. Tak mě předběhneš, jak jsem tam propad. O, zase Guardiani, běžte do háje, fakt ne. Enjoy. Na Guardiani nemám náladu. To dobrý, nepředběh mě. Nepropadnou se hlavně dolů. A jo, mohl bys. Co ne, to je nějaký ne. CDčko? To nepropadnu. Iron Core? Co sakra. Jo, tady máme, musím. Tady mám nějaký vesničany, já tě vidím před sebou. Moc tam nevzdychej, Porty. Vzdychám, protože koukám na to, co vy tam vyvádíte, já vám jdu pomoct. Dík. Já jsem pokryl v cíle, čekujte ty slepice. Ukáž. Počkej, ty máš až někde vepředu, hej. Tady. Za sword. Tady jsou,
ve tvý dráze. Nice. Čekuj, kdy tě vidíš. Aha, už tam budu, jo. Nevidím. Ale ty jsi mě tady zničil Lucky Ball, že se nestýš porty. Co, ne, ne. Jo, jeden tam není. Ne, ne. Ty dostanu ti ještě citrony nebo ne? Dělej, šup, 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 šup. Hele, to tady je po druhý už, ty slepice. No vidíš to. Doufám, že tady nebude nic dobrýho, díky čemu by mě... A finish teď předběh, dobrý. Ty candy si já vezmu. No, škoda no. To jsem teda měl štěstí. Vážně jakože těsně no, a nevá. Vůbec mi to nevadí. A pak maminka. Maminka to bude. MAMI! A jo, koukám na ty slepice, ty kráso. Co to je, kámo? Já nechci slepice. Wow. Musím jaký čas... meč, dobrý. Light. Hele, mám čokoládový meč, kdo chce. Candy stuff. O, dobré. Porty, co ti to udělalo tohle? Nic. Mining fatigue ti to nedalo náhodou? Ne? Ne, sebralo mi to všechny věci, které jsem jakoby měl jako speciální. Oh. Tak to je dobrý. Ne! Jaký debil? Já ne. Zabijí mě na ráno, že to dělaj Petr bloky. Tak. Nic. Hoši, poslední blok. Wow, co hezký. A... Okej, okay. Jsem taky v cíli, nice. Ne! Nejseš, nejseš, nejsi. Pořád ne. Mm-mm. A do háje. Ne, on to přeleze. Díky, že jsi pomohl. A já, ahoj! Super, jsi v cíli. Oh, nice. Okej, okay. A Kátečko, jak se dostaneme na druhou stranu, aby jsme si dali souboj? Kam? Sem. A kde si budeme dát souboj? Na druhé straně. Já vás zmáním pěkně tady. To je moc malý místo. Má portněte se na mě, bude to jednodušší. Tak jo. Už teď? Jo. Teď se můžeme dát na sebe všechny možné věci. A já jenom, hoši, koukněte se na mě. Něco mi říká, ne, něco mi říká, že končíte. Aha, velký jaj. Dildo, velký. Ježiš, no! Já jsem čekal, že umře, škoda. Ne, já jsem nesmrtelný. Nesmrtelná teta. No. Co já si vezmu všechno na sebe do háje. Taky šaj, nevím, no. Co použít. Já si nechám tohle. Už můžu prosím vás, protože touto věcí já zabiju na jednu ránu s přehledem. Když myslíš. Jo, si myslíš, tak jo. Myslím. Co to máš za mini mečík? Mini mečík? Co to máš za mini mečík? Budeš do háje, stej furt budeš dělat. Je hrozný. Proč nemám ruce? A proč já musím být tady? Já jsem Rayman! Kdo vedle citrone, jo? Já jsem Rayman. Jo, máš lítající pěsti. Tak když budete chtít začít, tak řekněte. Asi můžem, no, já tady jako já dám, aby jsme teda neměli zase... A jdem na to, teď. Můžem? Bad yes. Her. Počkej, ještě ne. Clear, tak, ještě nice. Ještě ne. A klidně můžeme už teď. Tak, dobře. Okay, tak jde na to, 3, 2, 1, a jdeme to! Oh. Tak se zapte. Ne, tak pojď si trole. Dobrý. Doufám, že tě to aspoň ubralo. Ne. Ne! Mě to taky teda neubírá. Tak jde na portyho, jo? No, co? Tak to bylo rychlý. Cože? Já vás dám hoši na jeden hit, jo? Ale... Já mám 40 damage a ještě k tomu jsem... Oh, sakra. Já měl... Pojďte znova, mě to nevadí. Tak jo. Pojď na jednu ránu, to nemá smysl. No, ah, sakra. Já mám ty vajíčka, ty jablíčka mám. Super, jablíčka. Počkej! Ne! Tak jo, ale klidně se no, mrkni se vendali na ten meč, ať ho vidí diváci. Okej. Okay. A se sekej poštěho, děkuju. Fabulous, to je ten! Ten já jsem ukazoval na začátek, vy jste ho tam neviděli, abyste se tam ještě na něj koukali. Hele, já ti zvedlím klidně něčím jiným, mě to porty. Tady ten je superovej, ty kráso. Tak. Hezky. Tez! Co mě běh? Dělej, pojď! Ale ubírá mi to, no, asi po těch srdíčkách. No. Tak, aspoň že tak, já jsem rád. Jo, ne, jo. Dobře. Sword vyhazuju, ale vypadá fakt hodně dobře, hlavně to jak svítí, prostě opět, takový neonovej. Takže docela fajn, já mám takovouhle... Dobrý lucky bloky, líbily se mi moc, jo. Šeksku. Já bych to fakt pojmenoval jako matematické lucky bloky, jelikož tady fakt jako takových čísel bylo, že úplně nechápu, co to sakra jako bylo. Takže... Nedivte se, že se to jmenuje matematické lucky bloky, hej? Já si nechám asi text monster, nedivte se. To lidi určitě neodradí, matika. Ano, přesně tak. A pak všichni, fuj, to nemám rád. Ne lidi, okej, okay. Já jsem si, že to bylo všechno z toho videjka.
co? Já jsem to pojažděl, já jsem debil. Já už taky. Hej, vidíte, že všichni ty čísla boha, tady desítka všechno možný, ježi, nechápu to, jak to tam dáme, k čemu to je boha, nevím. No, to bude všechno, my se uvidíme někdy příště a zatím, mějte se, čus. Čus. Mějte se, čau.